Finále řady seriálu X-Men. V sobotu ráno dle televizního programu. Jsem vděčný, že mám tu možnost dát vám s Bohem. Jsem na vás všechny hrdý, moji X-meni. Za osud světa nyní zodpovídáme my. Musíme zůstat bdělí. Profesor nám odkázal svůj sen. I když vládne temnota, musíme věřit jeden v druhého. Zvládneme to jenom jako sehraný tým. Pane Bože, můžeš s tím přestat? Ke mně, moji X-meni. Magneto? Toto je poslední vůle Charlesa Xaviera. Vše, co kdy vybudoval, nyní náleží mně.